A proto táži se vás, pane Jaroslave Rafale Vojasi, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomnou paní Martinou Včelišovou. Ano. Tak. A nyní táži se také vás, paní Martino Včelišová, zda chcete dobrovolně vstoupit do manželství se zde přítomným panem Jaroslavem Rafalem Vojasem. Ano. Tak. Děkuji. Protože jste oba svou vůli vstoupit do manželství vyjádřili kladně a tím splnili poslední zákonem stanovenou podmínku, prohlašuji vaše manželství za právoplatně uzavřené. V této chvíli věřím se všemi přítomnými, že svazek, který mezi vámi vznikl, bude krásný a trvalý. Na zdraví.